datum narození 8. června 1969, místo švýcarská kolonie Uruguay. Věk 32 let, vzdělání, speciální pedagogika se zaměřením na adolescenty a dětskou psychologii, Univerzita v Pensylvánii. Vy jste... Tady Bruno Moravia. Už víc než hodinu na vás čekáme, slečno Hačevalová. Halo? Halo, slyšíte mě? Ano, pane, ano. Hodláte přijít, nebo ne? Ano? Ovšem, ale jde o to, že... Ne, teď mi nic nevysvětlíte. Povíte mi to, až přijedeme. A pospěšte si, protože i přes vaše doporučení je to dost špatný začátek. Zatím nashledanou. Možná pro vás. Bruno Moravia, to zní hezky. Ulice Paula Albarracina, 435, Buenos Aires, Argentina. Nemáš nějaký drobný? Nějaký určitě. Budeš muset počkat. Podívám se. Tady máš. Vezmi si to. Udělala jsem ti silnou kávu, tak doufám, že ti pomůže. Jen si dej. Mně teď nepomůže asi nic. Mně taky ne. Všechno je vzhůru nohama. Je to neštěstí. Kačora je ve vězení, rozumíš tomu? Já vím, Hermáno. Soudce je přesvědčen, že to udělala, já to nechápu. Ty víš, že bych vás nikdy neopustila, viď? To já vím. Tak vidíš. Ty a Kačora jste jako sestry. Ano, mám Kačoru moc ráda. A tebe taky. Moc? Taky tě mám rád, Paty. Vypij to. Ať ti to nevystydne. Ty někoho čekáš? Ne? Počkej. Kačora utekla. Utekla jim. Ano, hledají policie, nasadili i psy, i helikoptéry. Cože? Jo, musíme jí donutit, aby se vrátila a nebyla na tom ještě hůř než teď. Tak tady to je. Polekala si mě. Promiňte. Tohle je dům Bruna Moravii? Si.
Ale my nikoho nepotřebujeme, Gracie. Nechceme nic koupit, cara mia. Víte, já nic neprodávám. A kdo jsi? Rosario Ačolová. Učitelka k dětem. Ano, tak nějak. Jsi. Tak to ti dám radu, uteč, dokud je čas. Proč? Protože je lepší být v base, než žít tady v tom domě. Ne, tomu nevěřím. Tak pojď dál a poznáš sama, o čem mluvím. Já jdu nakoupit. Nech toho! Dost! Ahoj, otevřela mi ta paní, co odcházela. Ano. Jsem dětská terapeutka. Ano, vím o vás. Prosím, pojďte za mnou. Dovolíte? Tak co? Nic, nikde nic. Vůbec nic? Ne, nic, pane. Nic. Hledej. Něco nového, Ledesmo? Nic, pane, vůbec nic. Prohledali každý kout. Jak je to možný? Vždyť máme helikoptéry. Tak jak to, že nic nemají? No, pane, prohledali jsme to tu všude kolem, tak nevím. Ta holka nám prostě zmizela. Nemohla se vypařit. Najděte ji. Jasný? Jinak nás noviny sežerou zaživa. Zůstali jsme na mrtvým bodě. Najdi ji. Ano, pane. Jistě, pane. Vy pojďte se mnou, musíme ji najít. Hněte sebou. No tak dělejte do práce, chlapi. Všichni do práce.